Rochefort, kde je? Viděli jste ho? Konstanc? Konstanc! Konstanc! Tohle bude kůň na vaši cestu, madam. Já vás varoval. Poradím ti, Gaskonče. Otoč se a běž. Ty vrahu! Rochefort, kde je Rochefort? To nevím. Viděli jste ho? Konstance! Konstance! Tuto cestu nebudete potřebovat koně. Varoval jsem vás. Poslyš, Gaskonče. Uteč! Uteč! Ty vrahu!